Dámy a pánové, dobrý den. Originálnější úvod jsem samozřejmě vymyslet nemohl, ty vole. No, dámy a páni, určitě jste poznali podle názvu tadyhle z toho kvalitního videa, samozřejmě kvalitní video, žádný jiný tady není, že dnešní video bude o kozách. Ano, a ne o těch, na které právě myslíte, dámy a pánové. Dneska bude o reálných kozách, protože se nacházím ve hře Goat Simulator, dámy a páni. Víte, co je Goat Simulator? To je pěkná sračka. Řeknu vám to hned pěkně takhle, hoši. Právě jsem ve hře, kde jsem koza. Ano. Dámy a pánové, právě jsem ve hře, kde jsem koza. A jak by řekl můj oblíbený tvůrce Fatty Pillow, dneska tady budu běhat jak naprcaný kačer, ty vole, jak naprcaný kačer, dámy a páni. No, jo, právě jsem zdechnul, OK. Upřímně absolutně nevím, o čem ta hra je, OK. V životě jsem to nehrál, tady borci, kámo, borec, právě jsem mu kamion, kámo. Retardovaný kamion, výborně. Já jsem spíš retardovaná koza, kámo, mám epileptický záchvat právě, nebo já nevím, ty vole. Kámo, žij, ty vole, dobrý. Hele, můžeme si jít natankovat benzín jako koza. To je dobrý nápad. Co tady meleš, vole? Já chci natankovat. Asi to nejde. Můžu tady sejmout tadyhle soborce? Ne. Jo, jsem ho sejmul, kámo. Je. Je. Můžu ho zežrat třeba. On žije. Tak to hodně unlucky, ty vole, borec, kámo, obživne, ty vole, a hned ho sejme auto, kámo, to chceš. Dobře, jdem tady proskoumat nějak tu mapu, protože mě, to hovno. Dobrý, asi každopádně trochu stlumím zvuk, protože to strašně řve. Vosa, brácho, ty pičo, tady nějaký tuning srazí, kámo, tady týpek, vole, driftuje, aha. A právě mě sejmuje, tart, kámo. Dík, ty debile, pojď sem, já tě sundám, kámo. Jo. Pojď sem, sundal borce. Pojď sem, ty zmrde. Čum ho sundám. A zdáru, u dupu. Ty vole, hoši, ta koza, ty vole, docela zabavný, ty vole, než tě tady, ty pičo, jak jsem se mu vyhnul, dámy a páni. Že v čem to tady driftuje, ten dement, vole. Ale nepoznám, vole, nevadí. Ale to je nějaký běžec. Staknutej, blbečku, a zdar. Tahle hra asi je o tom jenom, ty vole, tady porážet lidi, nebo já nevím, ty vole. Dobrý, pojď. Ty pičo, jaký long jump, ty vole. Pičo, a jak skáču, a nazdar, počkej. Pičo, hoši, ty vole, jak naprcaný kačer tady skáču, vole, skurvená koza, vole. Jo. Právě jsem spáchal, kam když zmačknu kvéčko, tak můžu zdechnout. To je geniální. Právě jsem zdechnul, výborně, postavíme se na nohy. A jdeme. Co jsi to řekla, ty svině? Pojď sem! Prolejte se se mnou, svině, ty tady do kopu, ty vole, no, ona obživa, hej, kam jdeš, kam utíkáš, nikam nezdraj, ty ve svině, do kopu ti hlavu, dobrý, tadyhle tu paní můžeme nechat bejt, protože paní už asi je docela dokopaná, takže, ty pičok tady, jo, já tam asi úplně nesmím, co, super, nemůžu tady třeba nastoupit do auta, ne, můžu se o ní rozmrdat, to. Co kurva je? Jako hele, já jsem věděl, že tahle hra jako je hodně velká sračka, ale že to je taková sračka, ty pičo, čekuj ten long jump. Čím to se rozmrdám. Jo. Pěkný saltíčko, pěkný front flip, dámy a pánové, ty vole, koza a.k.a. parkourista, ty vole, Taras Povorozník, vole. Tady. Taras Podvodník, ty vole. Ne, já si tam prdě, dámy a pánové, nic proti tady mu nemám. Co dělá Ečko? Jo, tím tady můžu lízat. Dámy a pánové, můžem tady lízat, tak. Kde pak je nějaká paní? Ale tady nějaký pán, ten postačí. A zdar. Chvíli ti prdě. O můj bože, já ho volí znovu a borec zdechne, uhni. Jo takhle, a já s ním tady můžu teď Ježiši Kriste. Kam já teď regulárně tady mám borce přilepený na jazyku, kam jsem takový Spider-Man, vole. Čekuj to. Čunka má to. Lol. Jdem lítat, brácho. Kámo, jako pustím, pust se, ty zmrde, dobrý. Stačilo, máme tady nějaký vrak, vole. Pičo, jako rozmrdal, kámo. To je ono, to je koza, ty vole. Přesně to bych dělal, kdybych byl koza, ty vole. Popelnice. Rozmrdám popelnici. Co máme tady? Ty pičo, jaký tady uštěp, ty vole. Holy shit, to je nějaký bazén, kámo. To je trampolína nějaká, ty vole. Dávej. Ty vole, na to můžu skákat takhle, jak šep. Holy shit. On skáču vejš a vejš, ty vole. Je. Dobrý. Super. Zdár! Táhni do bazénu, zmrde. Dělej! Blbečku. Utop se.
debile. Dobrý, jdeme se tady podívat na nějakou skluzavku, nebo co, já vím, co to je, vole. Čum prostě při Felici. Ty ve, co tady jsem ve stromech, vole. Nevím upřímně, kudy se sem chodí, jo, tudy, po schodech. Aha, aha. A jdeš si dolů, brácho. A jdeš si jak šéf, ty vole. Čum, já to přesko... řeknu to takhle. Vyjádřím se teď tady, zareaguju na tu skluzavku tady, ty pičo, jaký jump. Vypadá to jako kdybych to dělal já, protože přesně takhle, jak jsem se potom sjel, čum se netrefí jenom do toho bazénu, kámo. Lol. To je bullshit. Dobrý, jako kdybych to dělal já. Čekuj. Čum, tady to bude záživný, dámy a pánové. Čekuj to, ty vole, jaká brzda, ty vole, jako, jsem tam zahodil ručku, kámo, a easy. Čum, normálně se sundám. Je. Yeah. Valíme. Dávej. Jo, takhle, tady nic není. Jo, tady jsou madrace. Je to odrazil super dohoven. Super, stávej. Jsem myslel, že jsi trochu elastičtější, koza. Ještě tohle video, ty vole, plný dvojsmyslu, ty vole. Ty pičo, jaký jump. Pičo, jaký trubky, vole, nazdára, nezajímá mě to. Ježišmarja, já tady nabourám do sudů, kámo, ty vole. Blbeček, ty vole. Dávej, brzdí, ručku. Hej, myslím, že s tím půjde driftovat, počkej. Když se rozběhnu, či brzdím. Nepůjde, počkej, uděláme takový ten, hoši, ale to si, počkej, musím tady napřed dokopat tady toho borce. Nazdár. Zajímavý zvuky, brácho, zajímavý, ty vole. Čekuj, zabrzdím v driftu, tak ne, tak to nejde. Nevadí. Jdeme se podívat tady na benzínku se jdeme podívat, dobrý den. Chtěl bych jedny cíga. Máte tady cíga, nemáte tu cíga. Čum, vole, no z toho mám záchvat, vole. Máš tu cíga, Maško, nemáš, ty. Má tu cíga, tak jsi umřela zbytečně, vole, tak. Kdybys mi to řekla a máš tu i chlast, vole. No, už ho tady nemá, vole. Výborně, můžeme tady, dámy a pánové, skákat po celý benzínce, jak totální, ale totální retardní, můžeme to tu rozmrdat úplně celý. Hoši, doporučuji vám, jděte do normálně do real lifeu, prostě přijďte na benzínku, tadyhle ta Maška furt žije. Mě úplně sere. Jí tady dokopu, kámo. Dokopuj tady. Záchvat má, pojď sem. Čum, mají si tady, namotám, kámo. To dělám, ty vole, hodně často, namotávám, ty vole, Mašky. Namotávám je, protože mi to jde. Kde je? Čum, vytáhaný jazyk, vole, no jo. Jdem si natankovat. Dobře. Jo, dobře, OK. Pičovka popelnice, ty vole. Ty vole, můj domov, ty vole, můj budoucí domov, nazdár. Pičo, můžu si vzít kontejner, můžu olíznout. A jen s kontejnerem, vole. Ty pičo, představ si, že si chilluješ, kámo, normálně ve městě někde, jdeš si, ty vole, jak šéfis. A najednou prostě potkáš kozu, co tam takhle skáče jak retard, vole. S popelnicí u huby, ty vole. No, ty vole, já... Ty vole, musíš být asi hodně zhulenej. Dobrý, pust se toho. Pičo, tady můžeš kámo hrát na mé fotbal, ty ve, dívej, tady máš branky. Čum, tady, to je hřiště, ty ve, čum. Dávej, ty ve, jaký gol, no jsem se z toho zabil, ty vole. Žít sem? Ne. Ostnatý dráty, ty vole, jak v koncentráku, vole. To mě nebaví tady. Čum, tady ten borec, co driftuje, ne, už ho slyším, ty zmrde, čum. Tref mě, blbečku. Blbeček, vole. Netrefíš mě? No jo, to je cripple. Netancuj, neběž! Neavkuj tady, vole, blbečku, nebuď staknutej, pojď sem, tebe si tady namotám. Tak ne. No to, jako jsi hodně toho zlomila, vole, to jako... A máš dokonce i záchvat, tak pojď, tak to musíme trochu provětrat tady, půjdeme na procházku, dámy a pánové. Už jste někdy viděli tyhle kozu, která by venčila člověka? Já to vidím teď a ty to vidíte taky poprvý, ty vole. Pojď sem, pořádně se projdem, jdi se vysrat. Dělej, tady se vyser. Dělej, tady máš nějakou kadibutku, pojď, jdi se vysrat. Ježiši Kriste, no tak se mi trochu skurvil, nevadí, dámy a pánové. Kde je ta Maška, pojď sem. Dámy a pánové, toto je moje budoucí žena. Pičo, to je nějaký pole. Oši, aj, pičo, tady, nechám ji tady, já si odnesu mimozemštění třeba. Že tady vidím nějaký kruhy od mimozemštěnů, tady to co je, co jsem křve, ty vole, neřvi.
Ty tam řveš? Pojď sem. Pojď sem. Pojď sem. S tebou si to ještě vyřídím. Pojď sem. Ty ve běž, kozo. Pojď sem. Ty kurvo. Já to skočím, tak tě přeskočím, jo. Pojď sem. Ty ve, jak se mě sundal. To byl takzvaně hokejový bodyček, vole. No, nazdar. Ty ve, Borec tady, netrefil mě zase, už to mám vyskylený, ty vole. Už to mám vyskylený jako kráva. Myslíš, že můžu tady rozmrdat ten skleník? Ne. Ne, kámo, reálně ty zvuky jsou jako když to úplně roztřískáš ten skleník, ty vole, a ve skutečnosti furt drží. Dámy a pánové, vítejte v mém skleníku, uděláme si tady tour po skleníku, je. Je, je, je. Tak asi neuděláme. Je. Yeah. No, teď jsem si tady, kámo, skurvil všechny mý zásoby trávy, co jsem tady měl v květníku. Nevadí, dámy a pánové, tenhle je květník, pojde do hajzlu. Kámo, ačkoliv, ale, nějaký koncerty, tak jedem, hoši, jedem, já vám tady jdu zarepovat. Nazdar. Repující koza. Jo, hoši, jsem tady, brácho. Uhni. Uhni. Teď jsem tady já, vole. Tak. Repuj. Tancuj. Repuju. Jo. Ano, nic jiného mě nenapadlo, dámy a pánové. Výborně. Tady borci si to užívali, užili si můj rap. Ty vole, děkuju vám přel velice. Děkuju všem. Další borci. Další borci tady mají jenom záchvat, kámo. Čum. Borec tady, kámo. Tak pojď. Tak pojď, brácho, pojď na žebřík, pojď. To nejde, kámo. Ty nemůžeš jít na žebřík. Jo, tak můžeš. Jsem retardovaný jenom, dobrý. Jdem na střechu. To co je tady, kámo? To můžu vzít, ty vole, výborně. Teď spácháme spolu sebevraždu, zmrde. Čím ho pustím a on se proletí. Ty jak tam dopad, ty vole, to je ono. Čím tady máme, můžeme zahrát basketbal LeBron Jamesem, ty vole. Už nejsem rapper, jsem LeBron James, dámy a páni. Holy shit. Kamo. Tady prostě zabíjí prostě lidi, ty vole, basketbalový míč, jdem na trampolínu. Yeah. Ty borec, kam, zase nějaký parkourista tady, jak přeskakovat ploty. Zmrde. Můj pozemek. A hajzle jeden. Všichni máme tady nějakou rampu. Yeah. Jaký sudy tady, vole, s nějakým, vole, já, co já vím. Píšo, dívej tu rampu. Oli, OK. Kamo, já chci tam na to. Já chci na ten jeřáb, kámo. Píčo, normálně, kámo, mám zase záchvat, kámo, na tom žebříku, ty vole. To je ono, ty vole, to je ono. Píš si nějakou disco hudbu, ty vole, protože ta koza si to jako dost užívá, ty vole. Tam budu, vole, konečně. Výborně, jsem tady. Tak, nazdar. Ty vole, ty píčo. Je, jako nemusíš úplně spadnout dolů, blbečku. Jdem ještě vejš. Jo, nazdar. Tak jo, hoši, ty vole, teď jsem tady váš král, blbečkové. Čekuj to. Tam asi jít nemůžu, co? Ty vole, já tam jít můžu, kámo. Co to je za magora, kámo? Ježiš, tady nějaká set 13, ty vole. Nějaká set 13, co má... Ty pičo, co tady letí, kámo? Nějaký zhulenej, ty vole, borec. Čum, set 13, co tady, kámo, brečí, ty vole, má deprese, ty vole. Dostala, kámo, 4, vole, z matematiky, vole, v druhý třídě, kámo. Počkej, 13 asi nechodí úplně do druhý třídy, co? Já nevím, kam chodí 13, vole, mi to je jedno. No, dámy a pánové, kluky opustil, rodiče ji vydědili, chce se zabít, ale zároveň nechce, taky v tom, taky pomůžeme. A už letí. A dámy a pánové, už natáčím docela dost dlouho. Tady to ukončíme. Já se jdu samozřejmě taky zabít, protože mám taky deprese, hoši, protože tady dělat za sebe debila na internetu, to je špatný. OK, to je špatný, dámy a páni. Takže hoši, já jdu zpátky spáchat sebevraždu. Jule, můžu tady sejmout, ještě tady v oborce, já jsem ho sejmul. Tak to jdi do hajzlu. Dámy a pánové, jsem mrtvej. Jsem mrtvej, dámy a páni. Tohle je všechno pro dnešní video, já si tady dám svěcenou vodu z kostela. Jako v každém videu už nenosím energetiáky, už mám ty vole svěcenou vodu, protože mám úplně vyschlo tady v mém krku. Ano, protože jenom mluvím, natáčím videa, nic jiného nedělám. Dejte like tady pro moje kozy, nebo spíš pro moji kozu, jo, v jednotném čísle, to je jedno. Doufám, že se vám toto video líbilo, doufám, že jste se samozřejmě zase pobavili. Hoši, díky za zhlídnutí, ty vole, nejvíc vám děkuji, ty vole. To, co se tady děje, ty dámy a pánové, absolutně nechápu, ty vole, už je tady zhlídnutí, lajky, ty vole. Lítá to tady, jak ty vole v kasíně, vole, prachy, ty vole. Jo, takže úplně dohoven to tady lítá, vole. Dobrý, dámy a páni. To je všechno, dej like, teda like, opravím se, ty vole, dej subscribe, brácho,
u dalšího videa. Možná udělám video, tyhle, co by bylo trošku odvážnější, než jenom o kozách, tyhle. No, počkejte si, dámy a pánové, možná něco takového udělám. No, dámy a páni, nashledanou, mějte se hezky, šukejte cecky samozřejmě. Tematicky k dnešnímu videu, dámy a pánové, nashledanou.